Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu z naší série Realistický Hofbergman ze hry Farming Simulator 22. Se mnou je tady Aleš. Darec. A Peťa nás dnes opustil, Peťa si jel na burzu vybrat si nový traktor a my jsme se rozhodli, že teda za něho posklízíme mu jeho pšenici, co tady má na jeho farmičky. S tím, že si teda půjčíme jeho kombajn, protože s tím kombajnem bychom to mlátili strašně dlouho. Takže tam tady se můžete podívat, jinak jak už jste si mohli asi všimnout, tak jsme trošku změnili teď už techniku, trošku jsme modernizovali, respektive posunuli jsme se asi 8 let výš, nebo 18, teď si jsem jistý. A koupil jsem, nebo máme ho v leasingovce zatím, Fendt 822 Vario TMS s čelním nakladačem, s přední rameny a vývodovým hřídelí. Je v plné výbavě, včetně GPS navigace, takže už se dá trošku víc použít ten traktor a hlavně má přes 200 koní, takže už nebudu zapadávat jak s 80 a už si něco málo s tím uvezu. Proto taky mám se přeženou tady tu soupravu těch BSS-ek. Věřím tomu, že ten traktor to určitě utáhne. Tak, já si teda vyresetuju FOV a startujem ty obludy a můžeme jet. Já ani nevím, jestli to nastavil. Já jsem nevím, jestli to bylo nastavil. Jsem to startoval nebo ne. Jo, startoval jsem si, že to. Pojedeme tady, Peťa to má dvě pole s pšenicí a tu teda nechává nám, nebo respektive tu část, kterou nebo to, kolik si vymlátíme, protože se mu dával ječmen na protiúčet, že nám nechá pšenici pro prasátka, takže jsme se tak nějak dohodli. A Peťo, už tu máte připravenou. Jo, mám, to tady myslím chystal si, ale tak nebudeme potřebovat, protože tu pšenici budeme vozit k nám do sila a přece jenom ten Fendt jde 50, nebudu to tady ze 160, když budu přeložený. Jasný. Přidali jsme tady nové mody, ty pak hodím do seznamu, máme tu překládání vleků a pár dalších věcí. Něco jsme vám vypli, protože některé mody trochu zlobily a co jsme nepoužívali, tak jsme si řekli, že budou prostě zbytečné. Tak, jinak super podpora, díval jsem se dneska na první díl tak ze srandy a ten má přes 6000 zhlédnutí, takže paráda úplně. A ty ostatní všechny lezou na tisícovku většinou, tak jsem za to rád, že aspoň ta tisícovka tam vždycky padne. To jo. No jinak do příští sezóny už se díváme zase ve nějakém novém větším traktoře, co bychom vyměnili za tu 160. Jinak traktory furt jsme si nechávali, neprodali jsme je, 80 si asi necháme jako náhradu, možná tu 160 asi pak střelíme, protože ta, jestli budeme mít nějaký traktor větší, tak to už nám přijde zbytečná. Přesně tak. Nemusíme živit 4 traktory, jako tady to je. Ano, Uvidíme, ještě. jak tam ten traktor, co budeme kupovat, jsou taky veme do leasingovky asi radši a pak ho až koupíme, když budeme mít jistotu, že Ale budeme mít asi prachy. tak, no. Před ten No, Fendt vychází 4 miliony, když jsem ho chtěl vzít novej, tak jsem ho vzal teda na leasing. Peníze sice máme, ale člověk neví, co bude potřebovat důležitějšího, takže radši tak tou cestou No jsme to zvolili. už plánujeme rozšiřovat trošku těch polí a těch pozemků, protože fakt jako jak už budou ty zvířata, tak by to chtělo něco víc, no. Přesně tak.
Tam jako, že máš, a to vždycky nesnáším, že máš rozehranou mapu a ten prostě on ti totálně ti vlastně překope celou mapu, nebo No a hlavně tam tu bylo napsané, farmu. že to vyžaduje nový save, nebo jak to tam je? Ne, nevím, já myslím, že ne, ale třeba pamatuju si, jak jsem hrál ten Medvědín. Jo, To jo, to. znamená nahrané nějak 30, no ani, ne, možná 50 hodin. Jo, a normálně přišla aktualizace a zapl jsem to, farma úplně někde jinde. Jo, Nebo ostrov je stále na placu předělané. někde, že? Je postavený furt No. tom. A nebo třeba silážní, já měl jsem tam siláž všechno. A normálně prostě siláž nikde, já mi tež nikde a já mi předělané, jo. Takže jsem říkal, fakt bomba. A přiber si ten poslední kousek teď, tady stavím, to je jedno. Dobré. Peťa je jeho stará obluda. Ale já jsem zapomněl jednu věc. Jo, přesně tak. Vysoká kabina a nízká roura na kombajnu. Haha. Jsem včera to tak otřískal, no. Máš to cabrio. Vario Cabrio, no. A teda čar do toho zadního, ať to nepřekládám zbytečně, nemáme ztráty na té pšenici. No, to je na hovno, že nevíš, kolik tam je. No, no, to bych chtěl, jako já si to můžu zapnout přes ten Edition Game, ten, ale mě to vadí, pak dělám screeny a mi to furt píše, že si peš, víš. Je to pak lepší sednout do traktoru a podívat se. No, 12 000 máme, tak já nevím, kolik bude v té jedné, ale já si můžu vlastně zvenku kouknout, heč. Mi to teda chtěl napsat. Jakože Myslím, že to nechce. asi můžeš dovést a má tam pšenici, ne? Že to můžeš odvést, ať máme Jo, obě dvě prázdné. ty prázdné a já mezi tím tam zajedu a začnu toto tam si s tím No. hrát. Tam jsou ještě samé taky rožky posrané. Jo, když tak začni pomalu. Třeba to podrť ty rožky, víš co, ať se tam zase netrápíme ty vole s lisem potom. Uj. A když tak na chvilku mutím mikrák, já si tež mutnu nějakou chvilku a nahraju si zvuky toho traktoru. Ať tam mají i nějaké po... Já i ten start si nahraju už. Dobré. Na pár minut. Tak teď. Pak řeknu. Tak, dobré. Nebudu to přehánět. Máš. Je tam nahraný i start. Ten start je asi nejkrásnější na tom, jak to zabrblo, jak to startuje. No tak tady to má Péťa už zeleným. Až moc tmavě zeleným. Oh je, yeah. Tak to druhé pole asi myslel, že bude lepší, no, výnosově. Já jsem skoro u farmy, takže v klidu. To letí celkem rychle. Jo.
Když to jako jezdí přes celou mapu skoro kvůli našeho sila, to je síla, no, ale tak... Když si to naložíme pořádně. Je pravda, že jsem dostal do lidi, že si tím vazil, protože s tím fendem to je super. Se nekňučí to, když brzdím, ale tak to je drobnost. Tak. V screen budeme pak navážit prasata, dneska to asi v tom díle nestihneme, protože to bude tak na to vymlácení a jednoho čuníka teda tady máme, protože jsem potřeboval něco vyzkoušet, tak jsem ho tady dovezl. Chudák. Je to sám, no, zatím. A to doprava, tak. No, 10 000 jsme měli v tomhle, si myslím, že to byla už na 100% naplněna. Paráda. Sice, no jo, asi se stočím, kdyby to ne, když tu nebudou balíky, tak se tu možná i stočím. Ještě budu se potáhnout vzadu, protože tady je to sila, jak člověk chce vysypat, tak. Kolik máš procent? 55. To by si měl stínout dojet, no. Modli se. Já se tam nestratím. Já nebudu zastavovat na stopkách, je to stíhám. Dobrá taktika. No, to vlastně nejde vidět, ty tady interaktivní, to pak budu se zapojit něco. A krom Fenda teda, tak tím máme ten nakladač, jsem si říkal, a ještě k němu jsem koupil rovnou i čelní rotačku, ať máme 7 metrů kompletní už soupravu, ať nemusíme jezdit dva v rotačkách, ale jezdí jeden a další třeba tady můžou rovnou obracenou neuskulovat. Ano, přesně tak. Oj. Kluci. A tady je který ten podvýrobní, to je asi to vinařství. To je třeba ani střelili tady to Polito 22 vedle toho vinařství, tady taková špice nebo taky trouhelníček, ale je to tak pěkně, jako není to daleko zase tak moc. A je celkem velké. Jo. Tyjo. Jsem říct, nezapomněl jsem odbočit, ale nezapomněl, no, to je ještě kus. Pytle. A možná jo. Co by možná ještě mohlo zmínit, tak i to, že chystáme pro fanoušky nějaký taky server, dá se říci. To pro nás připravujeme pomalu. Takže jste dali tu hranici těch 500 odběratelů celkem rychle, jsem ani nečekal, tak potom budeme chtít to nějak udělat, ale uvidíme, kdy to spustíme a všecko. Hlavně musíme rozhodnout nějakou mapu, což asi si vyberete vy. Bude nějaká... Já upřímně bych asi šel tež do toho Landersumu, protože tam je hodně farem, strašně. Já yeah, no. Že víš, že by tam je 14 nebo kolik farem a to by se dalo využít fajně. Je, já jsem tady mohl odbočit, blbec, nevadí. Takže bychom to využili a... Peťovi tu radši dali cedulí pozor Scott, protože by jaký on je, když tady pustí krávy na pastvinu, že budou za 2 hodiny venku na cestě.
To je parádní. Ještě bych tu chtěl dát, jak mám, já mám 930 TMS a to má interaktivní ten displej a chtěl bych ho dát i tady. Já jsem si to do toho dělal a tam jsou jatka. Tady pak budeme vozit naše salátka. Rovnou pojď ke mně. Jo, tu jestli jest, tak už jdu na to. Ty jsi zrovna tu, tak to je dobře vychází. Já se postavím asi tady pak na tu ubrať. Jsi přeložený? Jo, 18%. Pokoupíme časem Lexiona nebo něco takového a... Jo. Do pytle. Vidíme si dneska nahrajeme celé týždně, jako je pravda, že to bude rychlovka celkem, že možná ty prasata, ten odvoz bychom stihli. To bychom stihli. Kdyby se natočil dvě točky, aspoň třeba s vlekem, jak letím, tak, nebo ty, to je jedno. Tak. To uděláš. No. Tam když tak budu to. Ty jsi říkal, že chceš ještě pomlít tu pšenici, tak když tak jo, pomlít tu pšenici. Je pravda, že ty vlastně se naplníš a jenom se otočíš a naspeš to do toho sidla, že nemusí ti tam stát vlek, což je super. Právě. Takže si to klidně můžeš pak pomlít. Asi pronajeli teda nový moc, co tu je ten muska mlín na tu, aby jsme vytvořili obilný šrot, protože Peťa potřeboval mlít slad na sladový šrot kvůli pivovaru, protože si koupil pivovar, prodal polnosti a rozhodl se, že půjde tady tímhle směrem. Takže... Peťa bude mít výrobní body a my budeme se starat. Jo, my mu pak budeme ve finále opečovat pole, protože on na to bude nám za to radši platit, než aby to dělal. Tež si myslím. Jo, natáčím 28 minut už, ty vole, víš to? Jo, tak něco se zrychlí, nebo se střihne třeba ty přejezdy v tom poli. To jenom zrychlím ty, jak projíždím, protože... Já mám vlastně i na náhledovku toho Fenda vyfoceného s tou rotačkou, takže bych ho teoreticky mohl dát do náhledovky. Jak tam to? Já jsem ho přivezl jako nový, tak jsem si ho hned fotil, ať to mám. Vypadá to blbě, protože mám tu rotačku vepředu a mám tam hned čelák nad tím zapojený. Já mám to jako zvedlý nad tím, ale vypadá to divně, no. Vidíme, dneska bych chtěl se stříhat ještě ten pátý díl, konečně už dostříhat, tam mám ještě málo, mi to chybí. Já nevím, jestli mám nějaké fotky, potom bych chtěl nějaký náhledák musím udělat. Jsem tam poslal na disk. Jo, jo, to já si stáhnu určitě. Zabijem si jenom něco. Tak přemýšlím tyho furt nad tím serverem, kdybych to pro ty fanoušky teda udělal, což jako bych rád, tak bych chtěl asi tam uděláme nějaký limit, zase tam dáme. Jako věkovka a takové ty věci, víš, jak protože vlastně se mi tam moc nechce pouštět jako 13letý dětské a podobně. S proměnutím tak prostě jako s tím nemám dobrý zkušenosti. Tak, a jestli mám zaplý drvič, nemám zaplý drvič, tak jdem. Objedeš to dvakrát? Jo, jo, jo. Jsem to objedu. Dvakrát objel, tak.
vlastního cipu a já nevím, kolik tam bude procent v tom fendu, ale... Musíme to vždycky měli narvat nějaký 28 tisíc do té soupravy, protože 14 tisíc je na max přeložený, takže já nevím, 24, 23... A pozor, zase střecha. No a to možná ještě dokumenej dáme do té lečky. No, mám 50, no. No, uvidíme, to dosypeš když tak, protože to máš, tak no to vychází. To dosypeš do té zadní vlečky, jo. Nevím, jestli chci zajet, nebo mám s tím zajet já zase. Jsem v jednu. Tak ať to je trošku zaživnější, tak chcím zajet ty. OK. Trošku vyrovnám, ať to není všecko na jedné straně. Bo včera jsme naburili mi všecko na jednu stranu dozadu a pak ty gumy zadní totálně seděly na diskách, ale fakt jakože úplně, když to bylo dobrý naplněné. Tak já tady se cuknu bokem teda, stáhnu rouru, protože to bude překážet. Tak. O, ty jsem těž. Tak. Vás prostě přeloženo. No jo. To je trošku rozdíl. Tak fičíme. No jako, bude to asi trošku poznat, že tam je něco naložené vzadu. Ale jo, co s tím popere. Říct tady ten kopeček. Vlastně my jsme všechnu pšenici si vymleli, že? Takže co budeme v tom sílet, tak uvidíme aspoň kolik toho peti jsme odvezli. On to včera posílali nějaký 61 tisíc. A zbytek buď mi nám doplatí, anebo pak si vám ještě od něho něco, jak bude mít. Mm-hmm. Jo, tu je i fotbalové hřiště, škoda, že to nejsou zakázky na sekání. Jo, to bylo ve 13. Kde to bylo? V 13? V 13, no. Golfové hřiště si sekal. Jo. Jo, přes, jo, bylo to tam, no. To bylo, hruza. To jsi znal tu malou, a myslím, že tam už byla ta malá Amazonka, ta sekačka, ne? Nebo jo. Já jsem si 15 použil pro ovce na krmení, protože chtěl jenom trávu, ale v 13 tež, jako jsem s tím hodně jezdil. A ta mapa se držela hodně dlouho. Jo jo, tak ona je pořád, myslím i do 22, když tam mapa udělána, to z těch 13, tak jako jestli myslíš. Je, ale je jako v modech, ale že jako v základní, no, jako není, že není oficiálně, do no. 17, nebo do nějak tak bylo. No, nevím jestli do 17, protože vlastně myslím, že v 15 už bylo jenom Westbridge Hills a Bjornholm, že jo, ta už myslím byla teď modovaná ta mapa, ta z těch 13. A jo, no, vlastně, asi jo, no. Že to už bylo asi všude v modi, ale jako všechny mapy se takhle drží, i z té 17, třeba to Gold Creek Valley, tak je pořád taky na modhubu. No, to Gold Creek Valley, to bylo, tyjo. Sosnovka se držela dlouho, ta byla v 15 i v 17. Ta se Sosnovka mě bavila hrát, ne? Jo, ta byla super celkem. Je tam celkem blízko les. A jak jsi byl vynalezavý, jak jsi spojil nějak dobře pole, tak to by vypadalo úplně pěkně. Mhm. To taky nic peněz nemám. Tam jo, tam jak jsi zarobil z začátku s tím farmářem a koupil jsi třeba harvester, tak pak už jsi měl peníze z toho lesa. Mhm, já jsem v 15 začal dělat hodně lesy a tam jsem si nadělal prachy, pak jsem prodal stroje, nechal jsem si jenom traktory a pak jsem si začal jsem pak až v tom, až normálně dělat. Nakoupil jsem pole, nakoupil jsem si stroje a čel jsem. We'll be right back.
Co jiného bys to stále chtěl prodávat, že jo? Nebo Peťa hlavně kšefty s farářem. A tady je... Jo, tady věz na tu čističku vod, aha. No, jsem mohl si tady, tak nevadí, tak si sjedu tady. Ne, to je příkopa! To je vůl. To nikdo neviděl. Ty jsi Jsem si chtěl kokot. zkrátit cestu, no nevadí, no. To vyjedu. Hele, to je fan, to vyjede, ale víš, to je dobrý. To kdybych měl Jo. 100, 160, tak jsem skončil asi. Já jsem si říkal, ty vole, já jsem se zrovna díval na mapu, kam jedeš. Já jsem chtěl No si jít, a já je... jsem zapomněl, že tam je škarpa, no a paráda. To se vyklepe. A jsme zpátky. Tak, bereme první furu selátek. Jestli mi to teda povede tady vybrat. Jalovice nechceme, my chceme selátko Odskočím. samice, jasný. 13 koupit. Za 33 tisíc, ano. Tak. Už je naplněný, salátka by tam měly být. Aby jsem to tam teda viděl. A, jsou tu. Tady ten vůz má výhodu v tom, že se do něj dá sláma a když pak vozíte zvířata, tak po čase tam máte hnůj. Což je zase super motivace pro nás, aby jsme to používali a nekupovali to přes přepravu. Tak já hodím jednu fůru, teda s těma salátkama zajedem. Mám 13, 14 prasat na farmě. Ještě budeme muset potom, máme červenec, tak za 2 měsíce budeme sklízet brambory, tak snad do té doby vydržíme nějaký tím krmivem. No. Nejhorším prostě koupíme trochu krmiva. Potom ty saláta povezeme rovnou tady k řezníkovi. Nebo na jatka, to se ještě uvidí. Ale spíš vidím na řezníka. Jsem zde. Jo. Já už vyčím na farmu. Teď pomalu chystej branku otevřít. Jo, kamo, počkej. Nejde tak jednoduše. Ale musíš jít tou hlavní bránou. Jo, To jasné. se ze mě nedostaneš. No, se tam podívám, jak ty tam šrotuješ. Asi ale nešrotuju úplně všecko, když tak tam něco nechám, ale nějakou pšenici radši, máme záloze. Aspoň 10 No, tisíc ještě třeba, to je kdyby se to 28 vy... tisíc. Tak ještě třeba 15 pošrotuju a 13 toho nechám, nebo tak, ať máme radši. No, chvilku ty prasata vezou, už tam mám 700 litrů hnoje, chápeš to? To je přesně ta výhoda, co jsem Ale říkal, no. 40 tisíc obilného šrotu bude mít. Jo, tak to by mělo chvilku vydržet, doufám. Pak hlavně nekupujeme ještě vaje pšenici v obchodě, než ty prasata vykrmíme. Tak, co budem si... Ježiš, ten traktor žve, to je strašného. Teď. Čekaj, Trošku musím... mimo. Jo, já tam nevidím pořádně, víš. Já ještě zvednu deku, jsem dobře teď? Asi jo, ne? Jo. Čekaj. Ještě. Stůj. Jo, já se zarazím o to, ukaž to, jsou tu prsci. Tak je dáme přesunout. Jo, počkej, špatně to dělám. Přesunout do chovu. Tak, sláma. 36 000 litrů, no víš to. Ale přitom tady je sláma, ale píše mi to, že to je hnůj v tom. Mrva, no fakt, mi to píše, že to je mrva. Dobrá. Já se tady pohledem na vás, ještě ukážu mlýnek teda, náš, to je pronajatý, ten mlýnek není náš, protože to bychom se asi nedoplatili, ten stojí milion. Je zajímavé, že je dražší než ten mlýnek, co je v tom Maze Plus originálně. Ale jo, šrot bude potřeba, nejhorším se udělají i CCMky pro prasátka, ať máme a... Přesně tak. To je ta nová datačka, jak jsem říkal. To vypadá, že má třeba půl metru, ale snad má teda, no. Tak, čuní si tady, chrochtaj spokojeno. Chrochtaj blahem. Budeme muset koupit nějaké to, ano.
se pak UNCčko nabitnout ten hnůj nebo něco takového, nebo aspoň se Ale dobré, že podívám na tady to je přes nějaký. to R-ko udělat, že to vlastně naložíš jakoby jak to má Peťa v té chodbě, nejhorším. Jestli to nebude mít čím dostat, ale pak určitě bych to něčím Vnitro vyhrnoval. šafra 2033, no. To zase Třeba no. jsem no. Šafr. A Dobrá. nebo tady jsem kdo napadač. No, nebo R2. něco, To je co máš uřvané za tady. ETS, ano. Takže půjdu dál tady, se rozloučíme dneska a lajkujte, komentujte, sdílejte, odebírejte hlavně zvoneček, nezapomeňte, protože to je důležitý. Rád, že vás série baví, určitě napište něco pěkného do komentářů, co byste chtěli v příštích dílech a podobně. A u dalšího videa se mějte, nebo streamu. Čau, čau. Jo, jahutky, čau, čau.